Dobrý den, vítáme vás v našem instruktážním videu určené k prodloužení lhůt pro podání daňového přiznání. Nejprve je potřeba ze stránek adetax.cz spustit aplikaci pro prodloužení daňového přiznání prostřednictvím tlačítka Chci odložit daň. Nyní je potřeba se do aplikace registrovat. Zvolíte ikonu registrace. Vyplníte e-mail, který běžně používáte. Zvolíte příslušné heslo. Na tento e-mail vám následně přijdou potvrzovací informace. Toto bude hlavní e-mail pro veškerou další komunikaci s aplikací. Obchodní podmínky si přečtěte a potvrďte, že souhlasíte s jejich zněním. Následně tlačítkem Odeslat údaje provedete vaši registraci uživatele. Dokončení registrace provedete kliknutím na odkaz, který vám byl odeslán do e-mailové schránky, kterou jste uvedli při registraci v předcházejících krocích. Registrujte se pouze jednou i v případě, že prodlužujete lhůtu vícero klientů. Poté, co kliknete na odkaz, který vám byl odeslán do e-mailové schránky, provedete přihlášení. Zvolíte tlačítko Přihlásit se a vyplníte e-mail, kterým jste se registrovali, a zadejte heslo. Stisněte tlačítko Přihlásit. Novou žádost o prodloužení lhůty vytvoříte stiskem tlačítka Nová žádost vpravo nahoře. Zvolíte typ osoby, to znamená fyzická či právnická osoba. Pokud se jedná o nepodnikající fyzickou osobu, zatrhnete volbu ič nepřiděleno. Nyní zadáte identifikační číslo subjektu, který prodlužujete, a po zadání identifikačního čísla a stisku tlačítka Načíst data dojde k automatickému vyplnění údajů o subjektu. Údaj o datové schránce subjektu se doplní automaticky. V případě, že subjekt nemá datovou schránku, kontaktujte naši technickou podporu. Veškeré chybějící údaje o daňovém subjektu zkontrolujte a případně nevyplněné údaje doplňte ručně. Položka e-mail u nové žádosti je informační e-mail prodlužovaného subjektu. Ten slouží jako e-mail pro informování subjektu, za který prodlužujete lhůtu. Položka není povinná a e-mail může být shodný s vaším registračním e-mailem. Pro vytvoření nové žádosti je potřeba opět souhlasit s obchodními podmínkami.
Stiskem tlačítka Podat žádost dokončíte vytvoření žádosti. Cena za poskytnutou službu se doplní automaticky podle aktuálně platného ceníku. Úhrada za službu je možná pouze platební kartou. Aktuální ceník najdete na našich stránkách. Vyplníte platební údaje a zvolíte Zaplatit. Systém vás po úspěšném provedení platby sám přesměruje zpět do aplikace. Do datové schránky prodlužovaného subjektu bude automaticky doručen ověřovací kód, potřebný pro autorizování žádosti. O tento kód požádejte osobu, která má přístup do datové schránky prodlužovaného subjektu. Tento kód vyplňte v oddíle Autorizovat žádost. Po zadání stiskněte tlačítko Odeslat kód. Ověřovací kód je důležitým bezpečnostním prvkem proti zneužití žádosti. Po úspěšné úhradě služby se vytvořily dva dokumenty. Faktura za službu a návrh plné moci v části Dokumenty ke stažení. Touto vygenerované soubory. Stáhněte si dokument Návrh plné moci k podepsání a tento vytiskněte. Plnou moc podepíše osoba jednající za subjekt, pro který lhůtu prodlužujete. Návrh plné moci je ze strany společnosti Adetax opatřen podpisy jednatelů společnosti. Podepsanou plnou moc si uložte do svého počítače a následně nahrajte prostřednictvím tlačítka Vybrat soubor v oddílu Plná moc. Odešlete soubor zpět do aplikace. Prostřednictvím tlačítka Odeslat soubor. Zpracujte a vytvořte daňové přiznání ve formátu XML. Jiný formát daňového přiznání není ze strany správce daně akceptován. Daňové přiznání si uložte do svého počítače a následně nahrajte prostřednictvím tlačítka Vybrat soubor. Vybraný soubor odešlete do aplikace stisknutím tlačítka Odeslat soubor. Oddíl Stav žádosti zobrazuje jednotlivé fáze zpracování žádosti. Před konečným odesláním žádosti vám aplikace umožňuje smazat a nahradit dokumenty v oddílu Vaše nahrané dokumenty. Daňové přiznání prodlužovaného subjektu společně s podepsanou plnou mocí aplikace následně automaticky odešle příslušnému správci daně. Vaše žádost bude úplná, po stisknutí tlačítka Daňové přiznání je kompletní. Po odeslání přiznání se v oddíle Dokumenty ke stažení zobrazí doručenka o podání ve formátu .zfo. Doručenku si můžete zobrazit prostřednictvím datové schránky. Jakým způsobem? Dozvíte se v dalším instruktážním videu na našich webových stránkách. Děkujeme za pozornost.